Čau, čau, já jsem Sentex20 a toto je, myslím, že šestý part, nebo sedmý, teď přesně nevím, když to je jedno, prostě je pokračování a v dnešním díle, budeme takovej, že budeme chvilku kopat. A mám v plánu se prokopat až k té druhé trhlině, co je proti nám. Někde tady. Torčky nemám, takže si je udělám a tak. A vidíte to tady plno bedroku. Zřejmě jsme právě našli konec mapy, kde je slime. A moc tady toho teda není. Cikně to je hajzle mrňavý. Udělám radši kovovin, ten je. To mám plno kovu, diamantů má málo. V minulém díle jsme jich našli docela dost. Jo! Diamanty, ne, tak toto je další trhlina zřejmě. Ale je to tady super, máme tady další diamanty. A nevím, jak bylo natačit, tak 2 minuty, možná 3. Takže vytěžíme všechny diamanty, je tady jich hodně. Takže za tohle jsem fakt rád. Tady vidím pitomosti, co nepotřebujeme, a to vlastně máme dost, ale nikdy toho není dost. A mám lak. A pozor. Hajzle. Já si na ně vezmu toto. Tak dobrý, na 3. Tak tady je to pěkný docela, tady je takový rovný. Ale radši se vrátím. Tady se jmenuji ještě ty lagy trošku, dost. Odrážený není zrovna nějak dobrý. Ale já se vrátím. Nechám si tady značku, jakože už jsem tady byl. Už to je zřejmě jasný. Hop, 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 hop. Pozor, zombie. Já jsem tady vzal, co? Takže já jsem k nám schválně tuto a my jsme semka nelezli. Takže jo, no. To si měli proskoumanou tam tu aj jeskyň. Kyně se může přesvědčit, že to tam je a když už to tak nahrávám, tak tady můžu udělat tady ten tady tu část. A jinak vím, že tady ten díl nebude moc dobrý. Nebo nebude dobrý, jako upřímně, jak se to tak vezme, že? A takže, co to bylo? Divný. Zase divný. Tak nevím, proč nepoužívám diamantový krompáč. Tak, teďka tady to vykopu. Semka dám takhle stupínek nebo schody. Semka schody a jedem dál. Nejvíc se mi jenom zdá, že jsme se spavnuli na nejmenší díře, co tady je. Myslím díru jako díru, ne jako díru, že by to tady byl nějaký zapadákov, to fakt ne. A můžeme dál, tak.
tady dám tak a nahoru už to dělat nebudu, že tam stejně chodit nebudu. Tak jo, co tady dál? Slezem dolů. A já si zřejmě udělám diamantovou sekeru. Vím, že plýtvám, ale... Tak, hop. Co tady tak máme navíc? Štěrk nechci. Pak si ještě udělám... Třebu toto. Toto. A z toho si udělám sem a takhle, jo, přesně, teď tady to vyhloubím, zkusím chytit rybu, jestli se to podaří, tak to bude dobrý a máme už jinak 21 odběratelů. Což myslím, že je dobrý. Já si pozbírám některé věci. Že teď zřejmě nic nechytíme. A já teda doufám, že se nám tady ten díl líbil, že tady můžeme zabít nějakých pár zombíků. A já už vím, co udělám, já už vím. Tady to zvětším. Aby jsme mohli být výš. Tak. A co budu házet zombíky dolů? Hop, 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 hop. A... Jinak mám nový skin. Jak vidíte, vypadá mi nějaký Santa Claus, Václav Klaus. A... A to hnedka ukážu bez brnění. To zkusím kyblíkem. Že to chceš ještě zřejmě víš, aby chcípali. Oh. Tak. Yes. Rychle. Pohyb. Tak. Freak teďka před chvilou šel natáčet asasina. Takže nevím. Zase to prý udělal z toho možná let's play. Já si myslím, že on natáčí fakt dobře. A vy, kdo jste ještě jeho videa neviděli, tak se na to určitě koukněte. Nedělám mu něco, jako reklamu mu fakt nedělám. Jo, to se mi bude hodit, teda doopravdy, jako schoda. No, schod na tom, to je jedno. Tak já si vlezu sem. Jo, sekeru jsem si ho chtěl enchantovat. A jinak, někdy bych chtěl najít nějaký písek. Nerozbitnost, super. Počkej, jde on chatovat? Nejde. Škoda. Mám ještě 3 levely, tak si on chatuju, já nevím. Zrážení, účinnost, tady ten meč. Třetí úder. Ty vole, tak to je mazec. No. Takže já se ještě rozstřídím trochu. Co to kurva bylo? Tak. Železný blok sem, kadám kyblíky a pitomosti. Úder 2. Toto si dám sem potom. Ne, na příště tady toto si nechám. Toto nepotřebuju zřejmě. Tak a semka kobl, schody. Toto. Zlatou rundu, nebo jak se to, nevím jak se to tady jmenuje. Teda vím jak se to jmenuje jako zlato, ale... Teď by zřejmě mohlo stačit.
Tak a tady mám všechno železný, tady mám. Ale jo, já si to vezmu. Toto, už jsem tady měl úder 2, to mě jednou už. A vajíčka. Sračky z příšer. Hop a hop a. No, si vezmu, to zase nezabírá tolik. Tady dám ty diamanty. Pak. Pšenici mám nebo nemám, tak uvažuju. Jo, mám tady. Co si dělám teďka ještě chleba a louč, to je tak dobrý. Tak z tohle si dělám teda torčky. A já myslím, že už by to mohl být konec. Ještě udělám teda ten chleba. Takže mám 6 chlebů, což je dobrý. A já teda už se pomalu začnu loučit. Já doufám teda, že se vám tady ten díl líbil. Když vím, že byl krátkej. To jako ne, že bych o tom nějak nevěděl, vím to. A jo, tady. Hop, hop, hop. A ještě mi tak napadá, že bych mohl něco udělat. Tady mám kyblík s vodou. Tak proč ne? Tady si udělám další. Ne, tady jsem to nechtěl přesně. Tak hop a hop a hop a... A toto... Proč si někdo jako dělá kovový tady ty motičky, protože to je úplně na hovno podle mě. Tak a 4 semínka, no 4. Takže já jdu ještě pro bone mealy, ty jsou tady myslím, jo. A tady si teda vypěstuju. Tady ty, tady to obilí nebo ječmen. Hop, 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 hop. A tady. Že máme 22. Takže na jedno to stačilo, na druhý to zřejmě nestačí. Takže dáme ještě další bone meal. Tady do těch a... Těch máme 9, což myslím, že už může stačit. A jo, stačilo to. Takže tady máme farmu. Když už mám těch několik dalších. O trochu toho dalšího sena. To můžeme dát sem a. A v příštím díle zřejmě vytěžíme tady ten strom. Pak si zajdu. Uf. Pak si zajdu sem, tady si udělám tree farmu a. To je všecko pro tenhle díl, takže já doufám, že se vám to teda líbilo. A určitě dávejte lajky. Okomentujte to. Chcipni, tak nic. A už si teda těším do příštího dílu, takže čau příště.